Dobrý den, vítejte u Těšínských minut. Zastupitelé schválili rozpočet pro rok 2024, jehož součástí bylo i zvýšení poplatku za svoz komunálního odpadu. Ten bude od příštího roku navýšen ze současných 540 korun na 900. Poplatky za užívání veřejného prostranství ze vstupného a ze psů se zvyšovat nebudou. Jedním z hlavních témat vedení města byla také možnost úvěru, o kterém zastupitelé hlasovali na svém posledním zasedání. O zvýšení poplatků uvažuje nebo již rozhodla většina měst nejen v Moravskoslezském kraji, ale i v celé České republice. Nejinak tomu je i v Českém Těšíně. Budou se zvyšovat poplatky za komunální odpad, jelikož ty poplatky dá se říct i vůči okolí, i vůči tomu, kolik město doplácí na další svoz toho odpadu, který občané nechávají ležet na skládkách a různě po městě. Velké peníze, takže se město rozhodlo zvýšit poplatek na 900 korun na občana ročně. Město bude nově doplácet přes 30% na jednoho občana. Slevy tam určitě zůstávají, jak pro důchodce, tak pro další skupiny, které ty slevy měly, tak to zůstává. Zastupitelé na svém posledním zasedání schválili smlouvu o úvěru v předpokládané výši 100 milionů korun. Město počítá s tím, že v nejbližším období do 2 let bude investovat peníze do zařízení, do škol, do vybavení počítačových učeben, do teplování obvodových stěn, do rekonstrukcí střech a dalších věcí, takže ten úvěr bude okolo 100 milionů a bude použit na tyhle ty věci. Rekonstrukce škol by měly začít během letních prázdnin v roce 2024. Samozřejmě rekonstrukce, co se týče škol, tak nás tam tlačí trošku čas, protože je možno rekonstruovat a opravovat ty věci, hlavně o prázdninách, kdy jsou školy prázdné, takže něco by mělo už probíhat v roce 2024 o prázdninách a další věci by měly být v následujícím roce. Na některých školách jsme domluveni, že se to časově posune, že před koncem školního roku i na začátku třeba září budou některé ty věci, které se budou dělat, třeba ty obvodové stěny, zateplení a takové ty věci, kde nebude narušována výuka žáků, budou dělat dříve. Stovky dětí českotěšínských škol se tak po prázdninách, které jsou ideální dobou pro realizaci stavebních a dalších prací, vrátí do opravených škol. Sportovce v Českém Těšíně ani sněhová nadílka nemůže zastavit. Areál na Frýdecké se udržuje v provozu po celý rok. Pokud navíc nasněží, mohou lidé kolečkové brusle vyměnit za běžky. Během zimních měsíců se většina sportovců přesouvá do haly, kde mají jistý tepelný komfort. Ne všichni ale trénují nebo chtějí se připravovat v tělocvičnách. A také proto správa účelových zařízení se stará o areál na Frýdecké ulici po celý rok. My se snažíme vlastně od prvního sněhu udržovat to sportoviště tak, aby tom skutečně bylo dostupné pro všechny možné druhy sportu. Po každém sněžení se snažíme odhrábat sníh tak, aby plocha byla zelená, jak se říká, aby tam mohli trénovat jak hráči Žukova, tak hráči Těšina, ale i široká veřejnost, když si chce zakopat. Udržujeme taky ovál, tak aby ti běžci, kteří vlastně celoročně trénujou, tak aby měli ovál vyčištěný. No a v poslední, v tom minulém týdnu, když nasněžilo dostatek sněhu, tak jsme udělali i vlastně běžkařskou stopu. Jedna z běžkařských stop vede po inline dráze. Běžkaři si tak mohou dát i několik koleček za sebou. Ještě máme jedno takové místo a to je vlastně za domovem důchodců. Jak je to velké pole, tak kolem přehrady nebo u přehrady a kolem toho pole taky máme udělanou stopu běžkařskou, takže pozývám všechny běžkaře a všechny sportovce, ať si užívají, pokud ten sníh je, protože podle předpovědi může přijít zase nějaká obleva a pak to zase zmizí. Obleva v tomto týdnu do Moravskoslezského kraje opravdu dorazila a sněhové stopy teplý vzduch roztopil. V případě, že opět dojde k ochlazení a začne sněžit, správa účelových zařízení opět nové stopy vytvoří. Pokud každý den sněží, tak se to musí udělat vlastně každý den aspoň trošku projet jako tím kopytem. Jinak nejpodstatnější je udělat tu dráhu a potom už běžkaři, když tam jezdí, tak to ani udržovat není nutné, protože oni si to sami udržují. Ale když přes noc nebo tak nasněží trošku více, tak to projedeme. Jakmile tedy začne padat větší množství sněhu, stačí sledovat webové stránky správy účelových zařízení Český Těšín www.suzct.cz a nebo jejich sociální sítě, na kterých vás budou informovat, jakmile budou nové běžkařské dráhy k dispozici. V úterý 5. prosince se na Albrechtově střední škole konala barmanská soutěž. Letos se jí zúčastnilo celkem 19 studentů, kteří bojovali o umístění na předních příčkách. Soutěžilo se také o nejoriginálnější název nápoje.
V rámci dne otevřených dveří si mohli zájemci prohlídnout s provázejícími studenty vše od učeben až po sportoviště. Dnes probíhá tradiční prosincový den otevřených dveří na naší Albrechtově střední škole tady v Českém Těšíně. Máme dva termíny. Máme 13 oborů vzdělávání, škola nabízí 13 oborů. Krásných oborů jsou obory zaměřené na gastronomii, na zemědělství a na poligrafii. Nechyběl ani další ročník oblíbené soutěže Mladý barman. Právě za námi probíhá barmanská soutěž. Jedná se o několikátý ročník s účastí i jiných soutěžících škol. Úkolem je namíchat a připravit drink v časovém limitu. Jsou tam jasně daná propozice, která mají účastníci splnit. Soutěžící neměli příliš času na přípravu. Svůj originální drink si museli vymyslet v průběhu několika dnů. Přibližně týden až dva dopředu, záleží podle kurzu a podle délky, jak dlouho de facto ví ten harmonogram, jaký bude. Nápoje si připravují úplně sami, hledají inspiraci na internetu, někdy i v knihách, ale více na tom internetu. Jsou tady i začátečníci, kteří mají týden po kurzu a taktéž jsou tady studentky, kteří se věnují spíše obchodu, nepatří přímo do gastronomie. Ale můžu podotknout, že tady je studentka, která vůbec nemá kurz, která k tomu přišla jenom tak, ale prostě to chtěla zkusit. Hodnotí se vlastně celková efektivnost, jak ten barman pracuje, jestli rozlívá, jestli kape, jestli dodrží recepturu, protože často se stává, že v tom dresu člověk zapomene, kolik tam toho má nalít. Pak se hodnotí nějaké kapání, rozlití, jakým stylem pracuje, jestli používá veškeré metody tak, jak mají být, jestli jsou správné. Myslím si, že za tu praxi, co dělám, tak snažím se vidět toho co nejvíc, protože dneska už ty koktejly mají všichni výborné a hodně rozhoduje právě ta technika a tam se už fakt rozhodují ty malé niance, takže se snažíme vidět všechno. Jezdím tady pravidelně, nevím po které už tady jsem, ale je to jedna z mých takových činností, kterou rád dělám. Tentokrát byla hlavní alkoholickou složkou zvolena vodka. Já jsem si připravil drink vyučtování paragonu. Tento drink bude obsahovat speciální zvláštní sirup, který je sbíraný z pepře, který roste v Nepálu v nadmořských výškách. Dále teda bude můj drink obsahovat ostřejší barmanský sirup další. Poté samozřejmě vodka, která je dneska povinná a ještě do toho dám limetku, takže to bude něco mezi sladkým i kyselým, budu tam i s ohněm pracovat. Recept jsem vymýšlel asi jeden, dva dny, když jsem se na to připravoval a myslel jsem nad tím a tohle bude můj výtvor. Inspiraci jsem hledal v mém kamarádovi, se kterým tuto soutěž vlastně, kde jsme i pomáhali a kde taky figurujem. Navzájem se spolu podporujeme a hledáme navzájem v sobě inspiraci. Já jsem dneska míchala růžový kavalír. Je to vlastně Amundsen vodka, Monin sangria mix, limetová šťáva a jahodový džus. A ještě tam je Cointreau, což je pomerančový líker. Jak dlouho jste se připravovala? Asi 4 dny dohromady. Vedlo se vám všechno, co jste chtěla? Já myslím, že jo, akorát jsem trošku polila stůl, takže snad to bude dobrý. Dnes jsem připravoval Blossom Peach, což znamená vodka, broskový likér, Monin liči a Monin granatové blko a ananasovo kokosový džus. A ozdobu jsem měl pomeranč s citronem. Měl jsem jenom 2 dny, prakticky jenom 1 den, protože ten první drink se mi nepovedl. Hrozně jsem zmatkoval, takže jsem tam nedal berčka a blbě jsem si odměřil džus. Soutěž vyhrála studentka maturitního ročníku Monika Richterová se svým nápojem Růžový kavalír. O víkendu uspořádala Správa účelových zařízení Český Těšín turnaje ve stolním tenise. Zatímco sobota byla určena amatérským soutěžícím, neděle pak registrovaným hráčům. My jsme s naší kamerou vyrazili hned na první turnajový den. Přeju vám pěkné zážitky, pěkné výsledky, hodně radosti, jak z výhry, tak z porážek. Turnaje ve stolním tenise se hned od začátku staly mezi lidmi oblíbenými a o účastníky není nouze. Letošního ročníku se zúčastnili amatéři z Česka, Polska i Slovenska. Je to vlastně už třetí ročník tenisu, kdy se snažíme, aby co nejvíc lidí přišlo si zahrát ten ping-pong, aby lidi sportovali před Vánocema, protože o těch Vánocích to vypadá tak, že každý bude nějak odpočívat a bude spíš se dívat na to, aby ta váha šla nahoru než dolů. Takže jsem velice rád, že ten třetí ročník je tak, je tady, to znamená, je tady dneska nějakých 85 účastníků. Pro českotěšínský turnaj ve stolním tenise je typické, že se ho mohou zúčastnit nejen dospělí, ale svou soutěžní kategorii mají také děti. Chceme, aby ty děti hodně sportovali, tomu se věnujeme už 2 roky, kdy se snažíme jak se školama spolupracovat, mateřské školy tady taháme do sportovní haly. Snažíme se, aby ty děti prostě měly kromě těch počítačů něco navíc. Na to tady tu halu máme krásnou, takže ať si to využije.
No a potom ti starší taky moc nemají těch možností, tak proč by si taky ti amatéři nezahrali? Turnaj se hrál podle stejných pravidel jako u profesionálních klání. Ta platila jak pro dospělou kategorii, tak pro mládežnickou. Dneska nám vychází 4 hráče do skupin. Po odehrání skupin se nasadí podle vítězství nebo podle umístění ve skupinách do turnaje hlavní soutěže na 2 porážky. V základních skupinách jsou vlastně na rozehrání ty zápasy, takže na 2 vítězné sady a potom do pavouka, kde postupují všichni 4 hráči ze skupin, už potom na sady vítězné 3. Stolní tenis je velmi oblíbený mezi lidmi napříč generacemi. Od žáků ti si dělají hrací plochu na lavicích, kdy síťku jim tvoří školní učebnice, až po dospělé, kteří si bez váhání zahrají tam, kde to možnosti dovolí. Početný oddíl pingpongu je i v Českém Těšíně. Klub stolního tenisu je momentálně na tom tak, že máme 3 dospělé mužstva plus mládežnickou základnu, která zatím nehraje dlouhodobé soutěže, ale účastní se všech turnajů, které jsou pořádané pod asociací stolního tenisu. Máme různé kategorie těch mladých od začátečníků až po pokročilé, kteří vlastně se účastní těch okresních a krajských soutěží, kde se umístí na předních místech, za což máme radost. K tomu, aby se hráči ve stolním tenise dařilo, potřebuje fyzickou kondici a také logické uvažování. O stolním tenisu se říká, že jsou to nejrychlejší šachy na světě, takže hlava je 50% úspěchu v našem sportu, pak fyzická připravenost a taktika. Začátek tréninku probíhá klasicky rozcvičkou, protažením a nějakýma běžeckýma dovednostma u stolu nebo mimo sportovníma pomůckama. Pak se rozehrajou a začínáme nějakýma kombinacema. Českotěšínský oddíl stolního tenisu nasadil většinu svých členů do nedělního turnaje registrovaných hráčů. Mezi amatéry je reprezentovali soutěžící, kteří v oddíle začínají. Proč jsi přihlásil do tohohle turnaje? Protože mě velice baví ping-pong a moc rád hraju. Tak jak se ti tady dneska hraje? Velice dobře, aspoň se nějak odreaguju. Ty hraješ letos prvním rokem ping-pong, kdy chodíš do oddílu, tak v čem jsi se posunul a zlepšil za tu dobu? Asi v obraně jsem se velice zlepšil a v točených míčcích. Už jsem tu 2x byl a moc se mi tady líbí. Takže... Tak jaká je letos úroveň? Už máš s čím srovnávat? Dneska určitě vyšší, hraje se tu docela, prostě se mi hraje tady těžko. A minulé ročníky tady to bylo lehčí, 100%. Jak moc během té hry přemýšlíš, anebo to prostě střílíš a chceš to člověka přestřílet a vyhrát? Ne, spíš na tom uvažuji, že pokud je na pravé straně, tak mu to dám na levo, musí tam utéct a pak má na to menší kondičku a už nemá potom tolik sílu na to, aby dal další míček. Proč jste se rozhodl přihlásit do tohohle turnaje? Šel jsem podpořit syna a šel jsem si zahrát s ním. Víte co, jsem tady poprvé, nedokážu zhodnotit, ale špičková. Když to srovnám tady v okolí, tak pořadatelé odvedli skvělou práci. Krásná hala, ideální atmosféra. Nejlepším hráčem v kategorii mládež do 15 let byl Radek Fildán. Nejúspěšnější ženou se stala Dagmar Bitarovská a mezi muži královal Jaromír Bialek. Pátek 22. prosince se v evangelickém kostele na rozvoji bude konat česká mše vánoční. Během ní vystoupí pěvecký sbor Slezan a orchestr učitelů a přátel základní umělecké školy Pavla Kalety. Akce začíná v 18 hodin. Vstupné je dobrovolné. To je z Těšínských minut pro tento týden už vše. Užívejte si pohodové předvánoční období. Na viděnou.